Poker flat. I knew there would be loads of you stuff when you got here. Are you money working with it? I think you're going to get a lot of money. Are you here to get a lot of money? I'm going to get a lot of money. I'm going to get a lot of money. I'm going to get a lot of money. Žádný opatření na to neudělal, ale příště řeknu kabelu, přivez ten trávu. Malou kočičku. Nepotřebuju to, ne, já nedělám nic, a kdyby jsem zrovna potřeboval, prostě mu to tam dal. Pojď, pojď, Máro, pojď taky, pojď Máro, pojď pořád, pojď pořád. No co tam? Jasně. No, hezký. Hraje za branu, Věro. Tam nám to jde. Thank you.
Так, давай.